Oni sebe mají taky strach, on může vystartovat z té dvojky a uhnout doleva. To je Jirik. Oni nebudou jako Jak Jirik na Evropě. Takže Matěj, tam máme, já to slyším, až se mě volá, já jsem měl ten nanuk snězený dřív. Takže pojďme na to, kategorie 6. Bčkové finále o 9. místo. Takže to může být, musíš, to je jedna jízda, sorry. Alan startováno, ne, přistál, vypadá to na tu tým, 79 za 79, tu Štěpán Holek a už se tam tlačí vedle něho 81, 89 za 81, David Blaha 89, Lukáš Mizerák nám to věde, Štěpán Holek tam hájí tu první pozici, za ním se to seřadilo 85 na 89, takže přerozpěrajte na dvojce, 89 Benát, Lukáš Mizerák na dvojce, následovaný svým týmovým kolegou se 17 Janem Otočkem, Lopenka 79. Štěpán Holek neustále v čele. Sedí na táčky, ty mu se tam pomaličku zahřívá na tom kopci, aby ho pozdvík Říkáte, ještě souboj Štěpán Holek je jasný a souboj tu dvojku 81 nebo 89, zatím to vypadá na předovské listce a byl to Cero.